Čaute, vítám vás u mého druhého videa a chtěl bych se vás zeptat, jestli chcete novou sérii, nebo první moji sérii, co by mohla být Farming Simulator, tady 2015. A jestli jo, tak napište pod video a určitě rád natočím pár videí, třeba napište, jestli chcete 10 nebo 20 dílů a podle toho to udělám, podle toho udělám tolik dílů a tak, takže se rozhodněte a jestli budete chtít tu sérii, tak napište pod video a já ji začnu točit. Takže zatím čaute!